Uvidíme. Já se pojďme, jestli to natáčím. A jo, natáčí se to, vypadá to, že jo. Možná to live streamuju, nevím. Jak poznáš, že navrátíš v tom obecu, tam máš... Nic, já to mám v okně, ne? Já to mám všechno v okně a pohodíš se jo, do pohodičky. Jo, vlastně, to máš vlastně v okně, jo. A co mám si jít, Kaspi? Řepku, no. Když tak pak ještě oběť ty, ovratě, tady je to pohraný, tady skáču. A on může zkaz udělat ovratě. Dobrá. Počkej, já jsem přes teda aktivoval, jsem říkal, že já mám dělat za ovratě. Ovratě. Kde tady s tým sečkou? Někde určitě. Jak se tam nevejdu. Já jdu se sečkou. Tady stojí jeden traktor se sečkou. Já jsem tě dal pozdravit. To je sice úžasný, ale tady mi někdo stojí se sečkou. To to vrvěc, ne? Já jsem v drábě, mě někdo veme. Já pracuju. Maďara bych za Čecha nevyměnil. Tak, okej. Kolik to má 250 nebo 300 koní, ne? Ta kurva. Okej. Dá se to tak taky říct. A já víš, jak tomu říkají prostitutka, ty jsi do ní naboural ty, uchyláku maďarskej. Jo. Naboural? No, bylo vidět, že naboural, pak couvnul a pak kde dál, ty jo. To je dobré, já jsem ohýbal. Hele, šetřete palivem, hoši, ty jo, víte, že já jsem chudý předseda. 350 tisíc euro na účtu. Dolarů nebo euro. Dolarů. Dostal jsem lehký smyk, ty jo. Hej, co to dělá, ty ta sečka? On to má složený ty kolečka. Jo, aha, on má složený ty kolečka. Dobrý, co? Už je tu. Už je tady, ty jsi mi tady stal. To je chuligán, ty jo. Je to rebel. No, nevadí, že ti to spadlo, ale jsi rebel. Nechal jsi mi pak nikdo. Nechal jsi mi tu sečku a já chudák musel to přeparkovat. Jo, Makole, to bylo to. Ale já jdu na to. Ty obratě uděláš, viď? No tak já udělám tohle pole a ty už začni už to velké. Tak pojď ještě semka na ty obratě. Tak jo, počkej. OK. To zase byl v nejlepším zatáčení, ty ono zase to synchronizuje. No to je pekno tady. Tak teď nevím, jestli to bude dělat dobře. Tady už je zase světelná show. Takže čekaj na mě s tou synchronizací. Tak, nasadil jsem tu ploše. Je. Já jsem tam zapojoval, protože jste zvedla. Luba. OK. Krát se tak divím, že při tom klobáku, jak si mu podhrávávají kolo. Hej, mě nejde v tom. Zpomalka spíru splodím, tady už to roste. Fakt? Jo. Ty vole, fakt jsem, jo. A to mám normálně? To jsem udělal, jo, počkej, já mám čas 150, ty jo, aha. No, dobré, no, nevadí. Ty nedoky to. To všechno zpomal. Dobrý, já to radši uložím. Nevadí, hlavně že mírno. Proč mě dvě čísto vrát, po tomhle sečku. Tady trochu podpůjme. Hej, ty vado, jak se tady u toho... Tady nefunguje ES limiter, ty vado. Nefunguje. U tý ráby, viď? Ne. No tak ty vado, už třeba se tady snažím, ty vado. Ale možná jo, ale ten je jí. No jo, hejže jak ale? Penžel, penžel, ne. Ne, jo, nefunguje taky. Tak plus minus. Luboš, prostě. Ty vole, tak jak ta, ty vám udělat to pole, já tu dělám takhle normálně. Kaspi, tak mě zase kupujte sečku nebo postřikovač. Vlastně. Aha. Luboš mu šlo hlad. Tak to. Počkej, ale tak se, ty sečky jsou malý, tak já mu koupím ještě jednu. Aby neřekl, že jsem o škole předseda. Já to tady trochu pokurvím. Proč mi to couvá, když ty do toho? Já nevím. Třeba mačka Málo. Málo. Dobrý, já to tady dělám úplně blbě, ale já se musím změnit style úplně. Nevíte, proč mi ta sečka nejde připojit? Musíš vylíst. Musíš přes manuál attaching. Myslím tady dělat. Ne, nemusíš, ale protože musíš... Luboši, bacha, jedu.
Luboš je na tý píku, ne? Jo, aha, jsem na špatný straně. Už si to kulím. Skákejte do příko, předseda jede. Předseda jede. A moc mi to nejde teda, upřímně řečeno zatím. Je, jenom mám si zvyknout na ten kloubák. No, já jsem úplně zmatený, já teďko na to, jak je to pole není jako v tom, v tu rivers, tak jsem z toho hrozně zmatený. Já jsem zvyklý na čtverhraný pole. A no, prostě jsem... Čtverhraný pole. Úplně jsem úplně v prdeli z toho. Takže ale to je to přece do toho, co bych se měl být jináč, vole. Ale už jsem, se do toho dostal, ale už jsem úplně v cajku, ono už to zase půjde nebo... Vole, ta rabo má ale fakt docela drsný zatáčení. Co, tady už něco roste? To je náhoda jenom. To tam hippiesáci vysadili travku jenom. Kak by jim to pomohlo, jo? No jistě. A tak jeďte dva vedle. Se, tady je nás hodně. No počkej, já tady ještě nemám nic dělat, já jsem, než jsem se nějak k tomu dostal. Než dojedou. Vrže mi volant. Trochu teďka vrzl. Brze no, neudělal jsem ještě udržbu traktoru no. To špatné hoši. Měl bys vyměnit rolej. Dobrá. Dobře. Fičák, tohle. Počkej vůbec. Jo dobrý, já vždycky to zapomenu hodit dolů, víte? Fičák nebo fičák si říkal. Fičák. Aha. Toto fičí. Toto fičí. Toto fičí z pohraničí. Toto fičí až to kvičí. Tak, tady to jde. Ten mod orbě je hustý, akorát se mi klepe všechno. Lubo. Jo, já jsem to zvedl, já blbec. Lubo, řepku, jo? No. Jo, počkat. Řepku. Já jsem si spletl Cčko s Včkem, ty vado, zase. Aha, alkohol, naspěj alkohol. No, tak. Já jsem chlastal, ne ty? Jo, malinko, jo. Proč mi ta Cčka nejde připojit? Jo, že mě. Musíte... Jo, aha. Čekej. Aha. Teď. Docela složitý. O, to jsi zvyklý na ty. Kaspi, co tady mám set? Kaspi, zase to zvedl. Řepku, já jsem to zvedl schválně teďko, řepku, ne? Řepku tady. Taky rande, pak Kaspi, tak řepku, jo, taky. Počkej, co? Řepku ne, jako, tam ječmen nebo pšenice, to je jedno. Počkej, jsem na... Já to na pšenku. Počkej, takže jsem na řepku. Kde? Tady, na to první pole je řepku. No, na to první. Tak řepku. Jo. Tady bude půl pole řepky, půl ječmene, tyjo. Ne, tady na to druhý já pole, jak dělám. Bože, na tohle by na tohle by to jsem zvědět, jak to dopadne, ty. No, uvidíme, co nám vyroste. Já si Luboši nebo někdo, pojďte ke mně set. Na dvojku. Já tam zajedu. Tam jste tři, já tady jsem sám na větší pole. Proč nemůžu dělat souvratě? Mi to se to dělá líp, když mám hotový nejdřív souvratě. Já vím, že se to nedělá teda, ale... Já ti dělám. Jo? Jo. A jenom na jedné straně. Cože tam seješ vedle pšenicu? Jo. Tak přejedu. Sakra. To kdy začneš natáčat? To už natáčám. Nekecaj. Nekecaj. Nekecaj, kretu. Jedem. To bych měl udělat podle. Sakra. Most akorát na sečku. Já potřebuju mít hranatý pole, já jsem z toho zmatený. Musíte mě to kluci naučit. Jezdí pořád dokola. Nebo, taky možnost. Taky možnost. To škoda. Ono se to někdy potká. Už možno. Jo, oni už tam sejou, ty vado. My nemáme ani půlku pole, už tam sejou, draci. Nevadí, vlastně tady ve farmingu je to jedno. Já už jim udělám zrovna souvrat. Já jim to tam jdu z pravci, jsou rádi. Jojo. Vrže mi volant. Bacha. Bacha. To projede. Větší má přednost. No. Tady to uplatňuje dvakrát.
příště aspoň řekněte s dovolením. No, proč všichni teď přijeli na tu dvojku? Protože tam jste dva, tam to krásně vystačí, ne? Jo, to je malé krásně. Budeme jezdit po dvou. Bacha, jedu! A já za chvilku musím jít. To je blázen. Ten já člověk, to mám vypočínaný na milimetry. Ten člověk je naprosto pod drogou. Jestli si tam tu trávku nezasadil on, čověče. 10 za hodinu. Vidí, já jsem to už říkal o té trávě, tyjo. Tak si jedem spolu, ne? Jedem za tebou potom. Aha. Počkej, já jedu tady, tady kolmo na poledu teďko. A Vítěvi to zase spadlo. Počkej, stoj. Co je to buzerat? To je buzerat, co je tohle? Buzeru, přeceru. Aha. Takový kakuj jde? Na já jedničku, jezdím na dvojku. Já jezdím na dvojku, je to rychle. Ok, jdem na dvojku. Jste blázni. Huli huli po vahuli. Já už zase sejdu sám tady, ale. Takže nemusíte spěchat. Kde jsi sám? Čas jsou peníze. Tady. Je, kasy do dvojice. Vzal jsem pizdu, nevadí, hlavně že mír. Na té druhé, na dvojce. Já to opravím po tebe. To je ale asi ta druhá, dvojka ty. Protože Vítěz to asi zase spadlo. A kde je Kaspi s Randupem? Tady to kosíme jak steklí. Vrtí se tam. Ten jo, já jsem se tak smál, až jsem vypadl z traktoru, tyjo. Já to negecám. Fakt, já jsem omylem zmáčknul Ečko. A jo, ty se mě taky poslední dobou stává, ale to odkánutí vystoupím. Když byl jednou voždrali, tak jsem vypadl z auta. Ale to asi se nepočítá. Já jsem vypadl z kola. To se mi stalo, když nejsem užrali. Mně se to stalo, když jsem trochu byl. Malinko, urbát. Malinko. Počkej, jak bylo vypadnout, to jako měl urvaný dveře? No, spadl jsem. Jel jsem sněl přikopal a vypadl jsem. Hej, ale víš, že my jsme tady 120 urvali tyto dveře, ale vzali jsme to jako kabriolet na pole. Jaký to? Dobrá prdel. Jeeee, další. Zase pizda. Já se tady rozlížím, ty vado, a prostě nic moc teda. Ale už začíná zase jít, už zase to začíná dostávat. Máme tam ještě díru, nebo ne? Snad jo. To je dobře, ale si to odsejpá. To na mě hře. Kdo na tebe hře? Na mě hře tento limiter. Jepný, že jsi moc příliš rychle. Kurva, nejezdí rychle. Řekni, to se jen zdá. To se jen zdá. Nebo počkej, my jezdíme ale 30. Všiml jsi, že my jezdíme 30? Nezdíme 30, jako po tom poli. Jako sečku. Ne, s kultivátorem. 27 já jezdím. No ale 27, no, za okruhu. Hodlo, ty jsem. Tohle co děláš? Nehoda, není náhoda, kamaráde. Tak, pohoda, vyhnul jsem se. Já taky, jo. Čeká na práce na místo zvedat, já to vezmu. Jo, jsem to byl omylem zvedl, no, tak pardon. Tady jo, to s tím aspravím vám, to pane. Co tady udělal za to? Já vám tady udělám tohle. Já se dívám jenom jak... Hej kluci, tak já musím. Cože? Já už musím. No problém. Tak čus a zítra jo. Čus. Dar. Au. A otoč je tam. Jsem, ne, když jsem na úter, dělám. To je ten malej? Jo, to šokou si tady má skoro dobrané. OK. To vezmu najednou. Teď, ale viděl jsem synchronizované otočení? Neviděl, no, už se otáčím zase. Jako časou peníze, hele, Vítě. No to furt padá. Jak? Nějaký metanové emise jsou nějaký. Metanové emise. Ty. Nejkou tím metanovým, jak jsem sebe. Ne, mě všechno cajku. Tady bude pizda, ale ty to nějak dáš dokupy určitě. Já jsem přece reálně nic dělat nemusím. Já si jen tak jezdím po poli.
Které děláš jenom PC. Ano. Tož dobré to je, dobré to je. Dobré, Klára. Zajímalo by mě, čemu to padá. Kurva, já jsem nespustil hry. Ježiš. Zdravohala hydraulika, pánové. Zdravohala hydraulika. Zdravohala hydraulika. Zdravohala hydraulika. User disconnected from your channel. Až to spadne, tak už asi nepřijdu. Jasný. Kaspi urval mě hagito, žiga utupole. Nic tebe necáká. Vydal, vydal. Nezastavil se, vydal. To mě připomíná, jak je... To možná schazuje ten tým. A ne to. Já už to tady udělám, jedno roky, vole. OK. Který ještě to vedle farmy to druhý? Sem dáme si tu pláky. No a to jsem taky kupoval. Takže... Ty největší to tady jsou. Jo, tamhle je věc na to pole. Je to ono. Teoreticky jo. Doprava ne? Doprava nebo doleva, tamhle tak... Tohle taky ono. Jo, tu trojku, já jsem myslel, že tu... Já jsem myslel, že tu šestku. Ne, já jsem kupoval tady tu. Tak. Tam musím nasadit tu pláky tady. Přes příkopu. Žádná tam nebyla, já jsem ji nacítil teda. User disconnected from your channel. Rondope, jak to jezdíš, ty vado? Já tady... Příkopu. Ty... Ještě člověk se tady snaží jezdit, ty vada, jako člověk. A oni se říká, že chci lidi, kteří jezdí jako lidi, a zrovna ty vada, tady budeš jezdit jak dobytek. Já nevím, všichni tady jezdí tak hezky, ty vada. Snaží se, ty vada, aspoň. A ty tady jsi... To na tom. Je to rebel. Na multiplayeru, jak jsem hrával u toho jednoho kluka, tak ten když někdo je jiný nudma, než je vjezd na pole, tak ban. Asi dostane ban. Zpomal to, zpomal čas. Tak já jsem zase zvedl. Osmičku, jak si dáváš ty tupláky. Jo, to bude ono. Tak... To hoď to normálně na nulu. Hoď to na reálný čas, je to hezky. Nevíte, jak to chci. Ale jsem mohl udělat až tam u konce, tady je. No. Nevadí. Jak? Všechno je fuk. A ty jako nejezdíš tu plákama? Co? Ty nejezdíš tu plákama. Jezdím, ty nejezdíš. No jezdím. Já jezdím s tou plákama. Proti kapi. Patrát, já přijdu. Nechám kapi. Někdo má málo zrní. Je, já jsem neodhadl šířku toho. Já jsem jenom 9%. Neodhadl šířku těch disků. To není dobré. Ale to bych měl od boku. Traktoristo. Traktoristo, no. Co nájsť dělat, no? Tati, traktorista bez místa. Já jsem městský dítě. Traktorista nebýt. A bude si takhle na tu pláky. Budu mít jistotu. Ty budeš jít na ty tupláky, no. Ty si tam máš ještě o nějaký 2 metry delší disky, ale ty... A jezdím na tupláky prostě, na šířku tupláků, něco málo víc a to do pohody. Pak nebudu mít problém. No já to mám moc, ne? Tady musím to po sobě opravit. Vezmeš potom ty toho souvratě? Souvratě? Tak já nakonec. Si... Ty na farmě ukradnu nějaký traktor a dovezu si osivo. Jo, určitě, vem si tam co chceš. Ber domů. Vem si CCSku a jeď si natankovat klidně, pohodě. Do kanistru? No, pohodě. Pokud máš nafťáka doma, není problém. Jo, musím zajet natankovat traktor, kurva. To já naštěstí nemusím kupovat. Jo, tady jak to seru, jako.
družstevníku, nebo soukromníkovi, on mu to tam vozil, takže jako pohodička. Jo, vždycky do toho. Vždycky dotankuje tata. Tak, má věc. Tak. Jsem si udělal trochu sourak. Bo. No, já to tady taky jako se zkučím. To možná potkáme. Pozkáme, já jsem vedle tebe. Ahoj. Uhu. No, mě to zležené, tohle pole není moje. No tak, tak ono tvoje musíš... být nemusí tvoje, ale... Oni tady přesahujou ty, oni jsou do čtverců totiž ty... Jak kdyby ty triggery, ve kterých máš to pole. Takže musíš nakoupit i ty pole okolo, abys mohl mít celý. Máme 281 tisíc, jako myslíš, že jsem nějaký onasis tady, abych to... No, jo, tak já proč píšu? To musíš nakoupit všechny dokola, abys mohl zasít úplně na celý to pola. Aha. No. Ono se to jak kdyby překrývá, že ty triggery, nebo jak je to umístěné v tom. Tak člověk koupí kole, pole, ty vado, a ono to jako ještě musí koupit okolo, aby měl celý pole. Jo, tak je to zase dobré obchodní tah, že jo, těch prodejců. Já to tady nějak zapukuju, já to tady kopukuju. To nejde právě. Jo, to je, já bych tam zprostala toho frisku a ne. Ale ono ti to nebude psat na tom, na celým. Jen na kousku vždycky, co přesahuje. No mi to tady třeba přes a víc, no. Víc zase padl. Jak to padá, no? Kolik nás to je? 4 ještě? Ne, vadí, takový akorát, do pohody. Do pohody. Tak 6, 7, maximálně 8 lidí je úplně ideální na tohleto. 8 lidí tak na siláže a na tyto, na štěn. Na siláže spíš. No. Možná ještě ten ráže. Ale ty vole, kdo to? Kdo si tady to nezahrál s volantem, tak tu hru nehrál, teda jako. Prostě, to je bez volantu je to úplně nehratelný ta hra, tyho. To je já to, hrozný. To bych nehrál. No, je to takový, nevím no, já od té doby, co mám to, jako to jsem si nastavil ten volant tak dobře, tak je to úplně o ničem jiným ta hra. Je to druhá, je. Ty nemáš volant, nebo co? To mám. No, ty vůbec nejsi zkušený hráč, ty ve farmingu teda v tom případě. No já jsem, protože jediný klas umím pořádně jezdit na klávesi. Já od 2009 jezdím na klávesi. No jo, mačka tlačítka, ty jo. Od 2009 to hrám na volantu. Já jsem taky ale kupoval volant kvůli tomu, 2009. 2008 jsem hrál ještě na klávesi. To jsem neměl. Jo, já jsem kvůli 2009, 2025. Ne, na tom, to nehraju s tou G25. To mám na Eurotrucky. Jako dva volanty ještě. Tu G25 bych si jako dal, to bych si žvejknul na chvíli. To je dobrý s tím řazením v těch Eurotruckách. No právě no, to bych jako, tu bych chtěl. No ale nejlepší je to ta G25, já s tím se končí, to může si na to vypačit, že tak můj. No. To ješ pomoc, Dani. Já. Jak je to s tím šestky rychlostně, když máš to cená na to... Yeah. A pšenicu tady. Tu tam. Vlastně máš... To je bez těch fůzov, či? Ako to je? Co? Ta pšenica. Jo. No. A co s tím, s tou vyřazení, z těch šestky? No jako, když máš to šestky, jak tam klakáš těch 12 rychlostí, to jako přepínáš... To máš to? Tam zmáčkneš jako čuplík a to máš, jak kdyby ti to přepne na vyšší řadu, že? Takže zase, jak kdyby jedničku máš už 7, 8. Jo, takhle. Jsem zapomněl sundat té, ne? Kultivator, ty disky jsem zapomněl dát dolů. No, nevadí. Tak to já jsem pořádně rozmělný. A která tam budeš mě dostat ten stejně.
Dobré tak, to je. Kájo, vole, to pro mě to to. 1640 jsou, vole. A do mě mu to jako, že kopky hrabou. Ještě děláme tady ty, tenhle bordel tady, co jsem tady vytvořil. Jo, to mám nahoru upravil. Tak, a je to. Ještě tam máme, to hotový, ne? Ještě to vrat, ne? Já nevím, jo, souvrat ještě děláme. Tady to není dodělaný. Hej, tady se nebyl ani a ty jsi tady udělal pizdu, já tě viděl. Já, co jsi tady dělal? Nevadí, co se stane předsedovi. Dost často. To je velice často. No to najel ty, abys byl vepředu, ty vado. To je trouba, ty vado. Vidíš, že jdu za tebou, ne? Ty trnice jedna. No jo, to na to radši mě. Ty trnice moravská. To ty česká. Náhodou, Morava. Typová to česká. Já nic proti Moraváku nemám, ale když je to taková jitrnice jako Nanda. Jo, ale věčko by se ti chtěl chlastat, že? Ty pochvoro. Chlastat, ty, že já nepiju, ne, normálně. Vínečko. Já když piju, tak padám z auta, vole. Aha. Tak tohle to musí pořešit, pánové. Ale to teda nevím, jak bych se dostal ven z auta. No, nás bylo v autě prostě hodně, no. Tak prostě jsem se pak už nevešel za jízdy, no. A to tak nevím do kufra, jakože. Já ti to já neříkám, to se nesmí dělat lidi, tady to. Já to budu dávat na YouTube, to se to samozřejmě nedělá tohle. To bylo výjimečně. Kolik jsi bylo těl? Cože? Ne, to jsme jeli po nějaký lesní cestě, jsme jeli na chatu. Do chátu. No, došel jsem po čtyře. Oni tam hledali, nejlepší bylo, jak mě hledali s baterkama a nemohli mě najít. Prý to kde je? A ty už to využijem, bo na kartě si tam popíjáš. Ty, jak tam to cvaknem, ty vole, ty disky? Nevím. To by mě ale nasral, kdybych musel jít pěšky. Tak. Já nešel pěšky, šel po čtyřech. To bylo lepší, měl jsem čtyři nohy, takže to mě nebylo. 4x4? 4x4 jsem nasadil, no. Do lesa jedně, 4x4. A i do kopce. Ano. Kopce, do kopce, po nose, po rypáku jede. Cestou, necestou, co by nechtěli. Bylo to hezké. Byla dobrá akce. To každopádně. Ale taky jsem měl občas takový ty stavy, že jsem říkal, na téhle akci zrovna to bylo, že už nebudu nikdy pít. No tak ale s tímhle tu rábu tam já nezacouvám lidi. Tak to jsem ještě snad nikdy neřekl. To bylo opravdu ošklivé. Jo, to jsem jednou řekl, já jsem to jednou řekl, když jsme měli rozlučák, to nehrát vlastně. No tak jasně, ty vole, tak se chlup, ty vole, že jsi chlastal ještě v 15 letech, ty jitrnice. Ještě. Ještě. To už jako přestal. Hej, já už jsem přestal, že? Uchvat tam jenom energičáky. Dobré to je, kluci. Dokonce jsem tam je zacouval. Nebezpečně já, tyjo, nebezpečně já. S tím kloubákem se mi blbě couvá totiž. Nevím, tak jdu, dostaneš medailu. Ale na volantu to jde stejně kdy. No určitě, tyjo, na klávesnic bych to nedal. Lámy. Tak, mám po šichtě. Jo, tak už se těště mluvím. Hej, tyjo, proč to takhle udělalo, ty disky? Proč to takhle se vrátili na čumák? Uložit, ukládání. Dobré, to je. A já vlastně musím vypnout. Po šichtě vždycky uložit. Hej, jako, a kdo bude uklízet jako tu rábu? Ty? No, jestli já mořníku. Tak na klusej, frájos. Já tady seju. Tak je ubožený, pojď za mnou.
Ty seješ? Tak když seješ, tak jo, tak ti to odpustím. Ale tady pomáhám, když mě se znamená sečkal. Já počkej, já jsem zase řekl čas, ty vora. To je kafka, nešahy na to. To jsem slyšel hodně často, takovýhle řeči. Abych na to nesahal. Většinou mi to říkali holky. No počkej, jak to slyší manželka, ty budeš mě slyšet. No tak, teď už to neříkaj, že jo, protože... Protože ty... Protože jsem hodnej kluk, že jo, teď už. Teď už jo. Teď už jsem starý a klidný. Vezme to přes město, hele, já mi tam zvednu mandle. Kurně, ale ta silnice je hodně úzká na tu rábu. Kase, když jsi byl malý, tak byl blbej. Starý, já jsem ještě blbější, že? O, nejsem, ale možná jo, já nevím, já dělám do včel. Tady jste okay. pěkně poskládalo. No, takže to chtěl říct, že jsme se jako tady nastakovali. Já, mě to jediný mu vinde. No, já tady zvedám vesničan mandle. Ten to veme lesem. Já tady dělama toto. Dělama opravím. Tuk. Tam jako někoho potkat na té cestě, tak nevím, no. Tak je konec. Pro koho? No pro toho, kdybych tam potkal auto, tak je opravdu konec. Kor s těma tuplákama, že? Ne, já nejedu s tuplákama. Ale, no i ono i tak, ta sečka, nebo ta sečka, ty vole, vidíš, ty disky jsou dost široký, i když jsou složený. No, ale to bych měl blikat. Co bych to měl? Bych měl blikat majákama. Blinkat bych mohl. On blinkat taky, ale blinkat hlavně. Aha. Nikdo nejel, tak nemusím. Proč je ne tento? Bliká to, ty vole, fakt že bliká, ty vole. No tak jo, tak už blikám, hele, sice jsem chtěl na farmě, ale blikám. No a už to zase začíná. Jsem udělal schválně. Ty vole, a dost. Musím se nějak naštelovat. Proč ano, až na tu jedničku je 100%. To jsem trochu nepochopil, jako ten jezdovení traktor. A to mám traktoru. Ten traktor má řazení, jak kdyby tím. Tím na to. Jakože dáš jedničku, ono to má 100%, dáš dvojku, zase to, jak kdyby to řadilo prostě. Jo, že si to podle toho potom upravuje. Tak. Jo, počka, musím vylíst, abych to odpojil. Tadá. Blinker, já vás jdu pane. Blinker doleva, jdu doprava. Jo, jdu doleva, doprava. A, já mám prázdno. Jsi vypnul. Uloženo, teda ne, uloženo, teď uloženo. Pokračovat, tadá. Tyhle ty disky jsou nějaký na prd, buď jsem je, měl ještě? Ne, to je blbost, ty vado. No nic, nevadí. Ne, ty disky se nepřevrátily na ten, víš, na oj se převrátily. Ne. Hej, tyhle to nás je tady tolik ještě, je? Čtyři. Jo, čtyři, bože tu ještě, a my tři. Kolik je to tam, kolik je to vodice? Tam je 9000, myslím toho. No, krasný, chceš tak? Co chci? Takže chceš tady, máš funku nebo tu? Ty jsi chtěl ty blad. No hele, já to video stejně ukončím teďkon. Já ti ozemře to, podíváme se. Buď mi hoří traktor, ty vado, nebo to je ten pracovní mod, viď? No, to máš jako něco do reálných modů. Tak jo, takže se uvidíme u dalšího videa z Lhotky. Popalala. Čau.